Výstava prací žáků výtvarného oboru Základní umělecké školy Hlinsko byla zahájena slavnostní vernisáží 9. května v Pickově domě čísle popisném 178 na Betlémě, který je součástí Muzea v přírodě Vysočina. Letošní výstava prací žáků výtvarného oboru Základní umělecké školy v Hlinsku na téma zvíře byla zahájena vernisáží a hudebním doprovodem jí zpřímějili žáci Základní umělecké školy Hlinsko ze tří Teromíra Dostála a Ondřeje Hličky. Výstava zahrnuje práce dětí tří učitelů, jejichž společným tématem, jak již název napovídá, je právě zvíře. Se žáky Heleny Břízové můžete putovat do daleké Afriky, do říše hmyzu a hmyzožroutů, zavítáte se žáky Jany Dolžálkové a se zvířaty vycházejícími z různých etap dějin výtvarného umění vás seznámí žáci Jany Kramperové. Zahájení výstavy bylo také spojeno se slavnostním předáváním absolventských listů letošním absolventům výtvarného oboru, jejich závěrečným pracím je zvlášť věnována jedna místnost. Výstavu můžete navštívit až do 9. června denně, mimo pondělí od 8.30 do 12 a od 12.30 do 16 hodin. Jste srdečně zváni.